Ale dokonce mě to upozornilo, že opět je recommended. Tak hrajeme. Nešálí zrak, proč bych tě šálil? Jo, pšt. Nemůžu tě šálit zrak. Tak jdeme plnit úkoly. Weapons a jdeme do O2. Fety tam nějak jako divně stojí, trošičku se ho bojím. Trošičku se ho bojím. Jo, ještě tam někde dole. On jde za mnou. To se mi nelíbí. Pojďte se mnou! Dveře jsou zavřený. Takže Sanel, anebo... Ten druhý pán. To bude Petr. To bude Petr. Určitě 100% bude Petr. Musíme být s Betem nejlépe. Aby nás nezabil. Jdeme do adminu. Pojď. Tvoje karta. Já si myslím, že to je Petr. 4, 6, 7, 6, 5, enter. On by to sanil. Ne, to bude Petra. To bude Petra. Já si myslím, že to je Petra. Máte taky podezření na Petra? Já si myslím, že jo. Rolík s mákem? Jo, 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 pamatuju. Nebo minimálně mi ten Nick něco říká. A sakra, světla jsou v prčecích. Jako myslím si, že Bety má dobrou jako taktiku, že jdeme spolu. Já mám teda jako fakt bylo i pocit z toho, že... Vypadá to, že ale ještě jako nikoho nezabil. Já si myslím, že to bude Petra teda. Bude Petra. Ne, nebo... Nerozdělovat. Jdeme do elektrikala. Já si myslím, že by to mohl být Petra, no. Tak Petr to nebude. Ah, follow, hit the follow, smack follow. Rolík s mákem, děkuji moc za... To je follow nebo follow? Děkuju. To bude Petr, to bude Petr. To bude Piotr. Aha. Tohle je ta sabotáž? To bude ta sabotáž, že jo? Tohle nejde už. Prvěl Betty. Just! Ej. Děkuji moc za follow, vítejte mezi námi, welcome! Welcome! Ah, Betty to už opravil, ok. Pár minut jsme my, v elektrikalu jeden. Mám pocit, že tady teď proběhl Petr. On ten Petr po nás neskočí, protože my chodíme po dvou. Ale jediná Sanel by tady jako asi mohla schytat. Tak já už mám všechny tásky hotový. Já už mám všechny tásky hotový, to znamená, že jediné, co nám teď jako zbývá, je chodit tak nějak jako společně s Betem.
Co se stalo? Jo, splnili jsme všechny. Dokončili jsme všechny tásky. No, ale tady... Mě zabila. To je hrozně těžký, když jsme jenom čtyři. Yeah. Mě ještě zabila. Já jsem to viděl, že to je Sana. Počítej, že kdo to byl? To byla Sana? Já byla jednak nikoho najít a taky jste byli jenom u sebe. A já teď tipe, ty varo, co mám dělat? Teď tam Petr chudák sám, tak jedi na oběd. Takže Petr to nebyl nakonec, to fakt byla Sanel, ty jo. Já jsem si docela bál, ty. Já jsem to tušil od začátku. Tak chci ty jmén, anebo Sanel. Petty Craft byl v pohodě, protože ten byl i se mnou i sám. Já jsem vždycky v pohodě. Já mám tady mě ani jednou nebyl impostor. Jakože nikdy, no. S váma, což lituju. Ty vole, Dave, nechci si to koupit? Dave. Ty napíšeš, že nemá peníze, ty vole. Refund. Na streamu je to za peníze? To je na streamu za peníze. Jsi za stovku. No. Okay. To si myslel, že to je zadarmo, hej. Kdokoliv, kdo může na voice, ať se připojí. Tak je to větší pan. No. A radši kdybychom někdyby dotyčnej mohl na to, no. Na voice. To bylo fakt jako super. Jinak kluci měli dělat už Among Us. Ne, Among Us. Among Us. Among Us. Among Us. Jo, počkej, to říkal ten vlastně. Among Us. Humongous. Jo. Je to něček moc, no jasně, v pohodě. Já to chápu. Jo, jestli tady můžu změnit stěn, to ani nevím. Jo. Já se podívám, kde je k dispozici ještě. Street, myslím. Woodr chrápe pravděpodobně. Notifikátor kouká na nějaký seriál, no. Hlavně, že já včera a dneska znova. Doufejte, čau. To je krapka rakoviny, ty jo. A to se vyplet. Krapka rakoviny. Jaký halo se sem připojil? Tak jedem. No, aspoň jedy to. Jaký halo tady? Halo na voice? Pšt, pšt, pšt. Tak uvidíme, no. Kdo je halo a to, tak jestli by mohl na voice, bylo by to fajn. Pokud nepůjde na voice, tak ho budeme muset asi už vyhodit. Protože my ten chat jsme zkoušeli včera a nebyla to žádná hitparáda. Že by se potáš? Petr. 6-1-6-1-0, enter. Nějak moc lidí je tady. Do Armano a do Electricalu. Něco v Electricalu, třeba příště, já se řádně připravím. Jasně, v pohodě. Tak jo, našel jsem ho ve storage. Pod kafetérií.
Kdyby bylo halo na voice, tak řekne, že jsem se zrovna skenovala. Protože jsem se zrovna skenovala. Není to Sanel, píše. No ale v tom případě takže... to velmi zajímavé. Ty nebo Betty, anebo halo. Takže no. To už vím, kdokoliv jenom já ne. A ty jsi halo viděla teda? Jo, halo přilezl do medby zrovna, když jsem se skenovala, takže mě viděl a já viděla jeho. Já jsem halo neviděl ani jednou ve hře. Já potkal jednou, jsem si tyho. Já nevím, no Petra. Tak já, jako Betty, no nevím, no. Když jsem byla v security a koukala jsem na kamery a pak jsem chtěla jít nahoru do toho engineu a pak do medby, tak se tam zavřely dveře. Takže jsem zalezla zpátky do toho security, koukala jsem zase na kamery a pak se tam vyloubhalo. Což mi přišlo divný. No, jako jo. Je to dost zvláštní. Nevím, já skipuju. Já ne, je to halo. A fakt jsi se skenovala, Sanel, jo? Ano, fakt jsem se skenovala. Klidně dobre. Se pojď podívat, protože já jsem to nedoskenovala. Já si myslím, že to bude halo. Mě přerušil. Že tvoje výpověď je velmi podezřelá a... Teď čekáme na pana halu. Halo. Máš jít na voice chat, stačí vlít do čekárny, já tě přesunu. No. Ah, Jesus. Stačí do čekárny a já přesunu. Zmizel. Je to halo. Ale ten to teď opravil, takže halo to nebude. Ona to bude Sanel, podle mě. Já si myslím, že to bude Sanel, protože... Jo, protože je ten... Ne! Ne! Betty! Ona mě zabije. Já bych řekl, že to bude Sanel. Ještě jednou, běž do čekárny. Vykřičník Discord, pokud u nás nejste. Je to všechno pod streamem. Sakra, musím do reaktoru. Reaktor je na jakou stranu? Tady dolů? Tady. Ty vole, co? A já jsem ti věřila. Já vím. Co tam prostě čeká, než se oskenuju, kouká na mě, úplně happy, jo. Počkej, a když je to teď jako defeat, tak Betty jako zabil všechny? Dva mi stačilo zabít. Jo, to by stačilo dva zabít. Oh. Takže zabil hlava. Okej. Okay. On vypl elektriku a já zrovna vylezala z medbeje ve tmě prostě. Aha. Už. Je tam ten, jak se jmenuje? Ten Just je od tebe, jo, koukám Betty. Jo. Ten má taky, myslím, že je Among Us.
No a předpokládám, že to tady ten halo teda. Teď je tam nějaký Sanik. Já potřebuji vědět, kdo je kdo. Já potřebuji pana halo. Halo, halo, pane halo. Jako Sanik. Hello? Už tady není. Bylo tady vůbec. Ale ne, jakože... Halo? No, a čo? Jsem tu. Paráda. No, zdravím, pane halo. A ten Just? Justa. To je kdo? Někdo. A ještě, někdo, ale ještě tady kdo? Není nikdo. Je potřeba, aby se připojil do hry. Mám tam ještě šanci. Já chci taky. Si tam máš tu fialovou, kde tu na Twitchi. Já si vlastně krásně vezmu tohle modrou, protože modrá je hezká. Moje řeč. Co nemám, ale ty jsi zelená. A! Já? Jak to, že jsem zelená? Bobcraft. Kde je Bobcraft? Tak asi je to ten týpek šipy, ne? Někdo by vzal modrou. Je to ten část? Červená je lepší. Nejlepší. Tak budu žlutá. Já mám rád svůj oranžu. Já jsem už dobrou. Fialová je druhá nejlepší. Je to ten čas nebo není? Je z Bob, ok. Welcome. Dobrý večer. Dobrý večer. A... Začínáme! Tak. Máme tady vapery. Pravo. Je tady se mnou halo. Kdyby sabotáž, tak se to nebude, ale opravdu pro mě taky ne. Pravděpodobně ne. Tak, pojďme se podívat do Electricalu. Dobrá. No, takže někdo našel Petra. No, Petr ve storage. Petr ve storage. No. Já si myslím... Naposledy, co jsem viděla Petra, tak vycházel z admin roomky. Pak se tam objevil City, nevím odkud přišel, jestli ze zora nebo ze zdola a halo. Jo. Nikoho jiného jsem neviděla. No, my jsme se potkali. Já jsem přišel ze zdola. Přišel jsi ze zdola, víš co je dole? Dole je storage. To vím. Tudíž. Jsem se míjel s Bobem u medbe. Takže... Vy jste se míjeli s Bobem u medbe. Tak počkej. To... Ne, ale halo byl kolem mě jako no. Jakože taky si možná myslím, že to může být halo. Já protože já nikoho jiného neviděla, kromě Cityho a halo.
No. Já vím, že šel potom tím směrem. No, když právě že nás si viděla. Ten oxygen. Takže vlastně bych a řekl, právě, že vás? No. A Petra samozřejmě odcházet někam. No, takže Bobcraft nebo Betty? Jo, proč je vlastně Bobcraft? Proč já? Já jsem byl mediko. Právě, oni byli úplně na druhé straně. Ty, co jsi dělal za tásky? Ale já mám dojem, že halo, přišel od toho Ola. Co jsem dělal za tásky? Prožil jsem kartu. V tom admin můstku. No, to je všechno, co jsem stihnul. Myslím, teď nevím. Takže koho? Jestli jsi dala mě, si mě nepřej. já si trvám na halo. A já se zdržím asi. No, to asi Oh, hele, dej. Já si myslím, že to nebylo. No, já to věděl. Tak, task complete, ještě medbay. Já to věděl. Tak to se mi nějak povedlo. To se ti povedlo docela dost. Protože jsme to nestihli, já jsem se tady lekla situ, protože jsem si myslela, že to je on. Jo, tady, protože já za mnou běžděl. Já jsem pak si jsem říkal, se úplně utíkala z mášku ten čudlík a najednou to vypadlo. Nikdo nenašel Bettycrafta. Ne. Jak nikdo nenašel Bettycrafta? Já ho zabil security. Ježiš. Já jsem ho nemyslel teda. Chudák malej. Security? Kolem toho jsem ani jo, nemluví. Počkej. Já jsem odešla. Bettycraft taky byl prtvej, no. Já jsem se snažila, aby za mnou si ty šel, abych mu ukázala, že nejsem impostor. Že jo, tam je ta animace. Mm-hmm. Když vyhazuješ ty odpadky, no. Mm-hmm. Tak já vím. No, dobře. Pomsta je má.
Aha. Já potřebuji, aby... Dobra. Takže v adminu jsem viděl mrtvolu. U mě, byl jsem v kafeterii, viděl jsem tam Citymana a takhle bych to nějak řekl. Poslouchá mě někdo? Nepřišla jsi Sanel náhodou z adminu? Kam? Z adminu, potom nahoru, ke zbraním, kde jsem byl já. Já jsem přišla z navigace. Protože tam bylo kalibrace toho ovládání, nebo co to je, řízení. Pak jsem šla do weapons skrz kafeterii, jsem chtěla jít nahoru k engineu, protože jsem měla long, nebo mám tam pořád long. Já jsem byl v kafeterii, byl jsem nahoře a vypouštěl jsem ten bordel do toho vesmíru. A pode mnou, já jsem tam dělal dráty. Pode mnou proběhly Bettycraft a Sana. Já jsem na Bettyho koukala a pokud to nešvindloval, tak když udělal task, tak se ten bar posunul. Takže bych neřekla, že to je Betty. Můžu se ptát na jednu věc, kdo byl hnedka na začátku kola u kamer? Já jsem tam chvíli byla. Ne. Já vůbec. Já tam taky nebyl. Já nevím, já si myslím, že to je buď Sanel nebo Halo. Já to že... nejsem. Jakože to, to bych řekl každej. No dobře, ale já to fakt nejsem. Já to fakt nejsem. Ne, protože jsem byla v security a zrovna když jsem byla v té kameře, tak se vypla elektrika. A jelikož jsem byla blízko elektrikalu, tak jsem tam běžela. V tu samou chvíli tam doběh i Betty. Já jsem právě z Navigation, já jsem šel právě opravit ty světla, akorát už to někdo opravil, já jsem tam jenom šel už kolem. Jo, já a Betty, no. Jo, tak jsem viděl, jak vycházíte z toho. Takže, co teda? Já skipuju. A také. Dobra. Tak, jedeme dál. Elektrika, fixing wire. Ty vole, zase někdo zasnul. Kdo pak to byl? Oh my god. Elektriko, mrtvola. Koho? Sanel. Sanel? Mhm. Co jsi dělal za tásku? Elektriko. Chtěl jsem doběhnout, zapnout tu elektřinu.
A jo, kterou jsem zapnul já. Pak jsem, já jsem byl celou dobu u kamer kvůli tomu, že už mám všechny své tasky. To je pravda, viděl jsem, jak blikají kamery. A vy dva jste zrovna byli na té levé straně. A kde to bylo? Electrical. Electrical. Já jsem se o ní dozvěděl tak, že když jsem procházel kolem místnosti Electrical, tak se mi bugnul report button. A na chvíli se to rozbliklo. Mhm. Jako já si pamatuju jediný, že prostě jak jsem vyšel z té elektriky, tak tam Sanel a Vetycraft jdou do té elektriky. Takže jakože to nevím, ale pak jsem se díval v kameru, viděl jsem, jak tam byly ty grabiáni asi nějaký tásky adminu a pak jsem viděl City Man Live, jak jde nahoru do kapatora. No. No. No, jako je to dost blbý, protože já fakt nemám ponětí, kdo to je. Taky ne. A teď, že když někoho vyvolíme, tak, jako, že už tak vyhrál. Tak vyhrál Impostor, takže, a pokud vyvolíme přesně tak, že musíme vybrat dobře. Někoho! Identiky do špalíky, čertvý letěl se elektrinky. Já nevím, mě se nechce volit City, protože jsem ho viděl, jak dělá ty odpadky nahoře vpravo v kafetérii. Jsi tam aspoň zastavil. A ta animace tam zrovna u těch odpadků není, takže to je takový jako divný, ale věřím. No běžel jsem potom dolů, že jo? Na ty vajery, jenomže ty už potom byly opravený, no. Jsem žil zpátky. Já nevím, já zkusím volit halu. Já zkusím tak jako teďka, no. Tak ty bude. Mám ti na háku červenej. Tak jo. No jasně. Já jsem poprvé vyhrál. Ale já ti věřila. Kraft, jde se už připojit zpátky. Ježíš, já jsem se tak modlil, aby tam za tu Sanel někdo v tu chvíli nevběhnul, tyjo. City, já jsem ti ještě na začátku věřil. Normálně jsem byl ještě na začátku, úplně na začátku s ním a on nic nedělal. Já jsem mu dověřoval, potom přišel ke mně zase znovu úplně, zase jsme byli sami a už mě vyvrazdil. Tak já jsem mu taky věřil, já jsem viděl, jak dělá ty odpadky prostě po nahoře u té kafe. No, tak si říká, tak ten je v pohodě, ten je v pohodě. Já myslím, že zkoušíš takovou tu strategii, že dáš v někoho důvěru a potom jako by ta důvěra se ti vrátí. Já mám, když už někoho věřím, tak mám dobrý důvod. Ale mě to vyčoplo ze hry. Máš čas? Tak počkáme. Mně to nechce vrátit. Dáte kód? Dave už si to koupil. Ne, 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 tam teď jsem tady, dobrý, hej. Dave. To byl trochu nervózní. Takže jdeme, jo? Jsem to také. Jo. Just. Bude nechrápe. To bude lepší, když tam bude bude čas. Takže už můžu startovat, jej. Proč mám takovou smůlu, že vždy tři já první umřu? When is the imposter, baby? To bude Sanel. Tak kdo umřel? Počkej, kdo to je? Justice, viděla jsem Petra vycházet z admina, takže bych řekl, že to je Petr. A stalo se to v adminu, no? Ano, je to já v adminu přišel, a Petr od tam teď zrovna vycházel, když jsem dovnitř vlezla. No a já jsem taky tam zrovna přišel. OK, to zní docela jako pravda, protože Sanel byla nahoře a dělala task vedle jo, adminu, takže... Já jsem přetahovala soubory. Teoreticky to možná mohla být pravda. Teoreticky, to je pravda. No Petře, nějak se zkus jako to ono, zachránit. Oh,
nevím. Okej, fajn, asi... Tak to je jasný. Mě jste mi tam všichni viděli to včera. To jsem to za pěkně pokazal. To bylo moc brzo po tom startu. To šlo vidět to. A mě fakt nic nedá. No, tak jsem to byl já, no. No, tak se zabotní. Ty máš takovou smůlu, že jsem zrovna šla hned do toho admina, tyva, kvůli tomu. Já jsem si říkal, jo, teď ho zabiju rychle, tady nikdo není. Tak já tu pryč, a teď tam vidím, tak to bylo rychlý, no. Jsi měl jít do venty. Tady Petra. No, byl jsem to já, no. Jakože, víme. To bylo rychlý. Ale co, kde je Dave? Já to tak špatně hrát. No, ale Dave to, no, ne? No, jsem tady. Má voice? Kdo je Dave? Mohl by. Dave je náš mecenáš. Dave je náš patron. To je strojvedujce. Ještě jeden člověk. Mhm. Mě ani nenapadla ani výmluva nějaká. Petr ještě. Tak si mohl říct, že to self-reportnul, no. Ne, to by mi nevyšlo, to jste viděli oba. To je pravda. Sanel úplně 100% a ještě nikdo. Já viděl, že to nemá smysl. Já mám pocit, že to bude Betty, jo? Mám prostě pocit, že to bude Betty. Já mám pocit... Tak se nám to není. No to není, jedu s ním. Takže možná halo. Možná halo. A nebo čest, jeden z nich to bude. Můžete ten myslík zatraceně zprovoznit. Tak to jsem nečekal. To jsem taky nečekal. Někam úplně jdu pryč, ty vado. To se nám teda povedlo. Taky byla logicky by bylo, kdyby jeden šel na ten kód a druhý k tomu do toho myslíku, že jo. Rip. Než aby všichni šli na jedno místo. Ach jo, to šlo tak dobře. Play of the game. Stane se. Já jsem úplně viděla... Ty vole. Strike again. Já potřebuji.
Do prkyný ohrady. Našel jsem mrtvý tělo. Tři mrtví. Já taky, hej. Já jsem taky našel mrtvý tělo. Jenom se to tělo teď nahlasit. To je toho nic toho víc, jako mrtvých, jo. Takže chlapci. Já jsem našel. No. Kdo z vás to byl? Já jsem viděl mrtvolu úplně dole. Jako Petra jsem ze začátku skoro vůbec neviděl. A to neznamená, že to bude on, já nevím. Ty jména taky ne, jsem neviděl se to vůbec. Já vás taky ne. To je špatné, to je špatné, to je špatné, co s tím budeme dělat? No halo jsem viděl v té velké místnosti, poslední. Asi tak dvě sekundy, nebo pět. Já už možná se vypil to byl. Ale to říkat ještě. No teď ještě takhle umřelo více lidí, já jsem třeba viděl mrtvolu úplně dole. Kde jsi viděl ty? Co ty jména? Tady vlevo vedle té kafetárky, co to bylo? Jo. Jasně, chápu. To tam halo, takže ho tam na zemi. Já jsem viděl asi možná toho Betty Crafta. Počkej, pokud tam ležel a Petr šel dolů a já doprava, tak by to mohl být ty jména. Já jsem prošel okolo jenom. Tomu zahlít a tak už jsem věděl ten button před sebou, tak už jsem k němu rovnou běžel a zmáčknul jsem to a... Ježišmáre, to je těžký. Jako já bych dokud něco ty jména, ale... Mám v tvůj názor už. Jak se mi to nechcete věřit. No je už je, že když si typnám spatně, on vyhraje ten. Killer, nebo jeden z vás. A ty už jsi voutoval? Jo, ty už jsi voutoval. Já nevím. Zdržuju se. Ha! Vy jste hajzli. Koledě! Jseš takovej parchan, ty Mario. Ještě mě tam ze začátku naháněl, ty vole. Prošel kolem halo. Prošel straně. Opět jest civilizace lidi. To mě někdo prostě odkrouh někde u toho blbýho reaktoru, u tý blbý pamatovátky, tyjo. Já jsem tě ani neviděl. A u mě blbý medbej. No, bylo určitě lepší než já. Já jsem to úplně potlazoval na začátku. To jsem zabil tři. Ale dívá. Pak si šel hlásit, já jsem našel tělo. Přes čudlík. Přes čudlík. Já vím, já jsem to zvoral. Já jsem to zvoral, že jo. Krásně čudlík, já jsem našel tělo. Mě to nenašlo. Říkám, zmáčku čudlík. A já ty ježiši. A zmáčku jsem čudlík a řekl jsem, našel jsem tělo. Říkám, a oh, shit. Doufám, že si toho nikdo nevšiml. Ale kluci nevěděli, tak říkám dobrý, tak si to asi nevšimli. Bože. Nifo, pojď na voice, vole. Já jsem to teď chtěl nahlásit. Kdybych trochu chviličku počkal, tak bych to nahlásil já. A možná bys vyhrál. Kde je ten Dave? A Difa? Kde je ten Difa? Difa tady už je. Tady v chatu, hezky tam. No, kouká na tebe, ne na seriál. To je hezký. Welcome back. Welcome back. Ok, už chcou být jinak. Strč do slanina. Ta korunka. Modrá. Kde máš předplatný, vole? Víš co? A ty obletky si dají... Kde máte na rozměry? Bo co? To je, když máš na Steamu to koupený, tu hru. Tak jo, to, tak to máš. Jak jsi ztratil práva na Discordě? Jak jsem mohl ztratit práva na Discordě? Vždyť jsi ty krutý, vole. Ale stojí to jenom 3,99.
399. Já to hraju, ale na mobilu. No, já taky no. Proto nemáš tak dobrý obličky. Nevypadám tak skvěle. Přesně. No, nevadí. Tak to je jak to. Škoda, že to není Megacorp. Já jsem bílej teda už. Modrá. Jen modrá. Čau, jak to, že jsem nemůžeš? Kdo se připojil? Jak to, že jsem nemůžeš? Identifikátor. A dobrý večer. Identifikátor. Jak ruce. Čau. To je divný, co bych ti měl jako dát, aby ses... No nevím, bylo to 6 zo 6, ale to, tak jisto to bylo i včera 6 zo 6 a normálně jsem se mohl připojit jako 7 a dneska mi to nešlo. A nejsi náhodou impostor? To je možné. To já jsem je tady trochu plno. Je tady 6 lidí. Trošku průvan. Čekáme na teda. OK. To zapínu. Jo, slyšíme. Vsadím si zase na začátku umůžu. To bych neříkal. Jak se to fakt stane? No, už umotal asi pětkrát za sebou, takže ne. Jarada, jarada. Dvě disky zabili na začátku. Tak doufám, že tady nebudeme aspoň hodinu čekat. Ne, to jsou nám ty slovenský internety. A nakonec to bude zase čistý, takže... Jaký ten kód? Je to jakoby na stíle. VTVNTKLK. Stream už nemám zapnutý, lebo by som přítel. Pojď, já ti ho napíšu. NTKLK. Dvojužíš kondom, no co? Nevíš, to já to napíšu semka, aby to každý mohl... Jo, už je tady. Jo, až je obleček, hej. Protože mafie. No, mafia. Mafie. No, mafia. Až je pač teď bude někdo čekat, jest. Tak ty se mi, to... Strašný tohle. Hele, Petra. Betty. Já jdu do med B. Já nikoho nepotkám, no. Bude jí pařit s Agrelusem. Budou hrát. Tady ten Mad Bay na mě furt svítí, ale... Jo, ono se to. Tak půjdeme do Electricalu, já doufám, že, že ho tady nepotkám, tyjo. Je, někdo udělal to a udělal ho tady, takže všichni teď poběží tímhle tím směrem. Electrical. Něco se stalo, nějak se to škublo. A teď já půjdu do reaktoru. Storyči. Pan halo. No, jsem říkal, zase ho můžu poprvé. Já jsem skoro celý čas byl s Bettycraftem a on to určitě není. A myslím si, že to není ani hnědý, protože s ním jsem byl z začátku. Já si myslím, že to je City, protože když byl ten reaktor meltdown, tak City odbíjal
od toho a ne k tomu. Já jsem šel do elektriku dělat úkol, no, protože jsem viděl, že vás tam běží hodně, tak jsem se na to vykašlal. Já jsem šla z oxygenu do weapons, tam jsem procházela a chtěla jsem jít do medbay, protože tam mám long. U medbay jsem tě viděl na kamerách, to je pravda, no. Myslím, že buď Sanel, alebo si ty. Já bych řekl, že to Sanel nebude, protože já jsem ji viděl na kamerách. Takže nekecá. Takže si to ty. Nejsem to já. A nebo to si ty, protože všechny obviňuješ. Ne, díky tomu, jsem byl většinu hry. Co to je většina? No, 80%. Však s Bettycraftem jste byli pořád někdo? Já. Jo? Jo. Mm-hmm. Tak to je hodně zajímavý. Zdržuju se hlasování. Já. Fajk, nevím. Disknu se toho City, no? Jo, já hlasuju. Děláš chybu. To se dozvíme za chvíli. To se dozvíme. Za to chci předplatný, jo? Ale jsme si rozhodli. Dobrý, jaj. Jo? Kdykoliv vyhodíte City, jo? Bumbác, předplatný. No. Tak je to asi jasný. Hajslu. Yeah. To jsem mohl vypozorovat, ale to jsem mohl vypozorovat. Ježiši. Já to věděl. Jako ona jakože mluvila, jakože nemluvila, ale mluvila jakože mluvila. Prostě jako cítil jsem to trošičku, ale tyba, no prostě není to nepoznáte to, jako kdybyste prostě jako byli. Prostě ona to prostě umí. Tady bude někdo na slaninu. Tady někdo bude na slaninu. Nebo? Jo. Ale jak s ní běhají všichni. Aha. No, teď si jich zbav. Nesvítí furt ten medbay. Tak si myslím, že je to úplně jasné, ta Sanel. Jako by, jo. Já od vás nemůžu ani utíct, ty vrjo. Všichni třeba spolu hezky, ty vrjo, za patřičky.
Ano, my jsme spolu chodili robit ty tásky, takže to bylo celá pohodě, ale nevím, kdo ještě nedokončil tásk. Já už mám všechno. Já mám taky. Já jsem asi ho nedokončil, ale já jsem tam byl, no. On jenom prostě... Tak ale ty to jako duch můžeš dokončit. Já to vím, já jsem tam byl právě jako duch. Já jsem žádný už duchové nebudu dokončovat. Hezký, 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 to bylo. Fanál. Viktory. To bylo celkom pěkně zahrát, když jsme spolu chodili ty trasky do vidět. Jo, to jo, to byla dobrá strategie. Taky nemožný. Jak běhali za někdo. Nikdo nedal nikdo dělat. Jo, a když já chci s někým chodit, tak za mnou nikdo nechodí. Nikdo se nikomu se nelíbí, když já za ním chodím, ty vado. Kvůli odcasové. Takže všechno je creepy. Jo, všechno je creepy, ale když jsou tři chlapci spolu, to není creepy. Tři chlapci spolu? Já si to nemůžu. Tři chlapci spolu. Weapon. Download the data. The data is the data. Just let the data. Oh my gosh, it's amazing. Uploaded, uploaded. Need quarters. Task complete, task complete. Ale ještě tady v adminu další task. Kartu. Tak to! Je tady se mnou Petr. Tak co se stalo? Takže před navigationem, tak tam byl Bettycraft mrtvej. Ale mám jedno takové podezření a je to hodně velký. Já vím, je to úplně, není to možný, ale podle mě to je Sanel. Kvůli tomu, že jsem viděl ještě předtím, když jsem tam odešel, jakože já jsem tam byl dneska na svátku hry a viděl jsem, jak šel Bettycraft ze Sanel a tam prostě byli spolu, já jsem tam prostě odešel a podíval jsem se tam a byl tam Bettycraft mrtvej. Mhm, jenomže já jsem tam šla udělat task, jenomže Betty mu to trvalo dlouho, takže jsem odešla, šla jsem dolů do communication. Jako jo, jo, to je pravda, pravda, Sanel šla se mnou, vůbec, Sanel to nemůže být. Dobrá, tak já jsem jenom říkal, že to je podezřelý, neříkám, že to je hnedka Sanel. Podle mě. Ale znělo to, jako bys mě chtěl nějakým způsobem nařknout z toho, že jsem ale chtěl jako, jakože, právě, vy jste tam byli, že to právě přišlo podezřelý. Potom byl defikátor. Já jsem ještě byl chvilku s tebou. Justina, a si to jména jsem ve chvíli jenom kolik. Zora, teď jako moc se fakt vidím, jestli nám vzal. Já jsem vůbec neviděla. Já jsem viděl si tyho iba na konci a bol tam so mnou sám, takže teoreticky by ma mohol zabiť, ale možno mal cooldown. Ale zase bol so mnou docela dlhý čas, nejaký akože povedzme 5 až 10 sekúnd. Ano. Tak to už... Ja som na ním stál, pretože som si myslel, že to je defikátor. Jo, jsem taky bol docela dlouho, upřímně. Takže defikátor je čistý, to vám můžu vás přísáhnout. Já si myslím, že City je čistý a Hnedý je čistý. A Hnedý je čistý. Podle mě, ale to podle mě ještě máme málo důkazů a že bychom to měli svěpnout. My jsme úplně vesničani. Petr dává haláče. No one was ejected.
Půjdeme a půjdeme dělat s defikátorem. Je tady Petr s náma. Takže Petr to asi nebude. Petr to asi určitě nebude, ten se s náma vleče. Možná Justice nebo Sanel. Tak Campo, nebej. Teď jsem v kafetérii ležel Justice. Já jsem před kafetérií teďka před chvilkou byl, teď jsem byl u kamer. Díval jsem se a viděl jsem, jak Cityman, Defikátor a Petr jsou spolu. Jo. Jo, my jsme byli celou dobu spolu. Přísahám. My jsme byli celou dobu spolu do konce. Mě přišlo si Cityman a Defikátor, že jsme chodili tak jak blízko, aby jsme se nějak neodpuzovali, aby nás nikdo nezabil. Takže je to jasný. Podle mě je to možná je to Sanel. Je to možný. Dobře, ale já jsem teď přišla od Navigation Scope Weapons. A jak jsem přišla do té kafeterie, tak jsem viděla, že tam se ty zachází do medby. Jo, ale já mám takový ještě problém, že já jsem ještě viděl, viděl jsem tam fakt polku, jak jsem viděl, že Sanel jde do té kafeterie. To by za prvé musela strašně rychle zabít to Just Ice. A ještě by musela hnedka prostě ho reportnout a musela by to udělat strašně rychle. To může být Halo nebo Sanel, jedno z toho. Sanel jsem opojil. Ale ty jsi zase těž s nami nebyl úplně na začátku, až neskôr si se připojil. No to je pravda, ale já nevím, co jsem to dělal předtím. Ty už si nepamatuješ, co jsi dělal? Ne, já jsem to jenom pobíhal, potom jsem se připojil s váma, protože jsem se to chubal. To by si, je pravda. A počkej, a kde byla mrtvola? Kafetérie. Ano, to je ta velká místnost uprostřed. Kde je to velký začítko? No tak odtud jsem vypadl nejdřív, tam já tam mám absolutně nikdy. Jo, to si ty asi nebyl. Ty vole. Ty těžký. Někdo jo, ale kdo? Já si myslím, že to je City. City to není, stop, já, to já si myslím, že to je teď Sanel. My jsme byli fakt spolu. Já si myslím, že to je City, protože je to já poslední, co jsem viděla vycházet z kafeterie. Protože už se chce zakousnout. Já jsem... A nevím, je to Risk, ale já to chci zkusit. Okay. To je tak těžký, když se přijde. Hezky. Kdyby si nikdy nechodí se Sanel. Keby si nezačala s tým, že ja si myslím, že to je City, tak by som nehlasila za teba, ale keďže my sme celý čas chodili spolu a ty si to vedela, že sme chodili spolu. Ne, a to ja to práve nevedela, pretože som nikde poblíž vás nebyla, pretože vy ste chodili furt jenom tři. Prstem se neukazuje. Já vím, vy neděláte nic jinýho. Prstem se neukazuje. Můžu se zeptat, že to podezření netka na začátku to bylo pravdivý, nebo... Z začátku jsem hledala nějakou výmluvu, proč stát u kabelů. A Betty chodil pořád za mnou. Ale on u mě stál tak dlouho, že jsem ho prostě musela zabít, protože by mě prásknul. No právě. A pak jsem hledala někoho prostě, aby umřel, ano? A pak můžu se zeptat, a ty jsi toho první... to už je jedno. Ty jsi první. Já jdu do adminu. Vole. To trvalo, ty.
jdu do med B. Dobře. Já si myslím, že to bude Halo anebo Sanel, to tady s náma teď nebyla. Sanel tady strašně dlouho není nikde. Kam jsem myslela Sanel? Sanel už je tady. Fajn, kdo to je? Jako, já vyjedu do kafeterie a zavřou se za mnou dveře, to není vůbec divný. Já si myslím, že to je Just Ice, protože se zavřely dveře zrovna, když jsme byli tam a chtěl jsem vyhnout do kafeterie. Já! Že se Just Ice zastavil na místě, protože jsem se dívala přes kamery. Sanel? Ano. Sanel to není. Celou dobu. Sanel to není. Ona vyhazovala. Sanel to není? Difikátor, proč to není Sanel? Ne, pronásledovala jsem tě, protože jsem jistým ale způsobem už mám všechny tásky hotový a taky chci, abys, no víceméně... Já už nebyl všechny hotový, já už jsem nevěděl, co dělá. No právě, proto jsem chodila za tebou. Hej, Defikátor, proč jsi mě pronásledoval? Lebo já už mám všechny tásky hotový, přesně to jste, čeho hovorila teda Sanel, já už mám všechny tásky hotové a chcem... Všichni mají všechny hotový. Já nemůžu mít všichni. Nějací nemají. Někdo nemá. No někdo, ale ty. Petře, co jsi dělal ty? Já už teďka jsem u kamery, už můžu celou já jsem byl.
No. V místnosti admin, tam jsem, ano. Tam jsem dělal s tou kartičkou. Mm-hmm. A naposledy, že tam to začalo alarm být, tak jsme tam všichni zešli. A tam naposledy, tak tam jsem si, tam, ne, tam byla něco jako logická hra, že tam... Já nevím, jak to popsat, nějaká logická hra. Hele, kdyby to byl Petr, tak tady nejsem, protože jsem za ním dolejzala několik minut. No právě, on tady jsou, ale oni jsou tady právě všichni. A tak jo, teoreticky to můžem skipovat. No my teďka můžem skipovat kvůli tomu, že vrah zabere, nikoho nezabil a ještě mám skoro všechny tátky hotový. Přesně, já budu hlasovat pro Petra, protože se mu chvěje hlas a... Jako dáme tátky a vyhrali jsme. To ti tátky ještě nemá. Jenom protože kvůli tomu, že Petr koptá, neznamená, že musí být impostor. Protože kdyby byl impostor, tak tady nejsem. U tohle to hlavu chci. To ti tátky ještě nemá, nevíme s kým. Já to nemám ještě. Okay. Samozřejmě, že je to si ty, kdo to nemá. No proto je logický. No ty ne. Ne, neměli jste to. Skipovat. Ne. Tak jo, dobře, zásky a vyhrajem. Jinak vyhrajem. Tohle dělá nějaký nováček toho zabijáka. No. Proč jste nikoho nezabíjel? Já prosím, tady. Kdo jsi to byl? Kdo to byl? Just Ice. Jaký to je, když jsou všichni pohromadě? Hrozný. No, tak vidíš, ty paro. Já bych si tam vůbec zabíjet. No vidíš, tři temena. A ty mě ještě nahlastuješ. No by bolo dobré, keby nás bolo aspoň 8 a keby boli dvaja tí zabijaci, lebo potom, vieš, môže sa potom stať, že chodíš s niek, chodíte v trojici a dvaja sú tam zabijaci. No jasne. To by bolo lucky. Ja som zišťoval, aký je na tom Pepper. No, tak poďte všichni nožali, Petr s tou výmluvou, no. Ja ty krátne záky, dožali. Dožali. Tak dožali. Ja vám dojem, že sa zako... A raz, a dva, a tři, a čtyři, a... Já mám dojem, že jsi zakoktal, protože z toho najednou obvinil a nevěděl, co říct. Petr. Dobrý, už jsem. Jako mene, jak se máš, víte, na streamu? Ach jo, chci být impostor. Optický internet? Tak to se máš. To bylo velice rychlý. Ve Weapons. A šel tam z toho směru Bettycraft. A je Sunnel odtěla išla. Já jsem viděl Petra, jak střílí, takže jsem si říkal, že to nebude. No taky jsem viděl. Cityho jsem potkal cestou. Jak šel z Oxygenu. Já jsem dělal Oxygen tásky, no. Dva. Ej, tak jako řekám si takhle. Víme, že to není Just Ice, protože zabíjí se. Wow. To by byl self-report. To je pravda. Takže to on není, kvůli tomu, že se nezabíjí. Takže se zabíjí právě. Tak děkuji, že víš, kdo to není. Ok, fajn, tak to za to tě... Takže... Podle mě Betty. Já nevím. Betty nebo Sonic. Až bude někdo mrtvý, tak bych to skipnul. Tifo, jak se máš? Až bude... No to je no, proč si to skipnul? Já se snaží odvíct pozornost, to není dobrý. To je podezřelý. Ok, tak je klidně odvolný. Tifo, kde pak jsi byl? Já? Kde pak jsi byl? Já jsem byl najprv v Medbay. Byl tam, Potom jsem išel cez kafetériu dole, tam jsem stretol Sanel, ale Sanel išla právě z vrchu, z tej kafetérie. Mm-hmm. Takže mohla ísť z tých weapons. Nahoře s tím odpadkem. A Betty... Tady je úplně každý podezřel, dá by se říct. No, jsem úplně jenius. A Betty byl kde? Já jsem byl v navigaci, dělal jsem takový to...
No byl, směr tý lodi. Z toho jsem viděl, no. Ten křížek. A on šel z hora, Betycraft. Já jsem koukal na Petra, jak dělal weapons. Sanel, obhaj se. Ale to je... No, jednoduše. Ze začátku jsem šla do weapons, byly tam kabely. Udělala jsem kabely, pak jsem šla zpátky do kafeterie, byl tam odpad, udělala jsem odpad. To je divný. Jakože... Musel zajít Betycraft za roh a někdo ho musel zabít, ten nepravděpodobný. Ale možná skipám. Já skipuju. A také. Ty. Ajajaj. Moje důvěra v tebe klesá. Je. Ale velice. Rip weekend, ty jo. Víkendu nebude stream. Ale věš na to dobře, ty vole. Věš na to dobře. Do elektrika. Kluci, buďte tady se mnou, já se bojím. Ty to nebude. Já si myslím, že to je Sanel. Bude Sanel. 100% bude Sanel. Kdo to udělal? Hlavní. Jifa to nebude, Petty to nebude. Takže to bude Sanel nebo Justice. Já nejsem. Já mám scan, takže já se můžu před váma všema oskenovat. Ty vím, že jsi to nebyl. Teď dáme skip, aby ty graf to oskenuje. Jo, klidně, já jsem před váma všema oskenovat. Ne, to určitě já jsem, není, ne, tento není, tento není. Beťák, já bych to dal na toho Justice a typol, protože... Je taky nějaký podezřelý trochu. Já jenom přemýšlím. Já nemůžu za to, že vždycky vejdu někam, kde jsou mrtvoly. Jifa, ty jsi ho někde viděl? Často jsem ho neviděl, nikde. Uh-huh. A sam já chodím pořád sám, jste někde úplně pryč. A vidíš, kdo chodí sám? Ale já říkám Sanik. Vždycky, protože to nemá cenu být s někým, protože buď mu věřím a on mě hned podvede, víš, že jo, city. Hmm. Já ti nepodvádím. A nebo prostě... City podvádá sám. Já nechci chodit s Betycraftem, protože já prostě něco mě říká, že to je Betycraft, ale... Ne, Betty to určitě není. Všemou skenu, jako... On to říkal, ale to říkal, šel jsi ze směru, kde byla mrtvola, já ti pořád nevěřím prostě. No, my nevěříme no, tak tebe. Já se oskenu a uvěříš mi. Tak jo. Já nevěřím, že jste to ví, takže já dávám Justice. Já taky. Justice. Já? Mu nevěřím. Ty! Tak to můžem zkusit. To zkusí. No, ale furt chci vidět Bettyho se skenovat. Jo, uvidí. GG. Jo? Ne. Nifa to není. Já půjdu s default.
Běž první, dívo, běž první. Sakra, sabotáž. Je! Sanel. Byla to Sanel, já to věděl, já to říkal. Já jsem to nestihla do háje. Od začátku jsem to říkal. A proč to nikdo neboutoval? Přední skenoval. Nikdo mě neboutoval, protože jsem přesvědčila. Jak ty kdo tě neboutoval? Já který jedu dvě mrtvoly, tak mě teďka boutněte. To je hrozný. Já můžu prohlásit, že od té doby, co mě začne si ty voutovat, tak budu voutovat jeho, protože... Na mě to... Ale sorry, Betikraft. A kdo se teďka připojil? To je zima. A já už nechci být impostor, mě to nebaví. Mě to nebaví. Je to těžký v tomhle počtu. Můžu zabít dva, pak bude to chodit tři po spolu, po ručičkách, ty vado, nikdo se neodpojí. Tak na to jsou ty dveře, aby si je zavřela, jo? No jo, ale ne, když za tebou všichni tři běžejí, že jo, jako otázci. A když se to za tebou hned zavře, to je divný. Kurá, jsem tady. Jej. Ještě jeden a mohly by být dva. Ještě nikdo nezabil, to je divný. Oh god. Tak kdo to byl? Kde to byl? Já jsem dělal takovou tu kartičku v místnosti admin. Chcel jsem zkontrolovat elektřinu, protože začalo nesvítit. A tam lezel halo a jestli za mnou se zavřely dveře. To je vše. Ne, nikoho jsem neviděl, nic. Drtička se zavřely dveře? Já jsem chtěl do storage a tam byly zavřený dveře. Drtička adminu. Počkej, kdežto jsi to byl a co jsi dělal? Sel jsem dolů a odbočil jsem jakoby doleva, tam máš jakoby, že tam takhle si vezmeš nějakou penězinku z té karty a takhle tam swipenes do pravý strany. Sel jsem dolů, jestli jsi zavřela dveře, ono se zaslo, já jsem si říkala, tak se tam podívám. Počkej, ty jsi řekl, že já jsem zavřela dveře? Nikdo, já nevím. Ale se tam, najednou jsem tam viděl nějakou mrtvolu. Nikoho jsem neviděl, vůbec nic. Jediné, co já vím, že to určitě není City, lebo byl se mnou celou hru. A já že defikátor. Takže vlastně nebyl. Já to i hned dám tam skip, protože se fakt nevím. Kousal ses do jazyka? Kousal ses do jazyka? Se to uploaduje. Tak, pěkně. To je Petr. 100% je to Petr. Je to 100% Petr. A potřebuji do adminu. Thank you.
46045. Je to Petr. Je to Petr? Nebo by to byl Petr? Potřebuji do reaktoru. Potřebuji do reaktoru. Myslím, že to mohl být Petra. Fortnite Bird! Děkuju moc za follow, víte mezi námi, welcome! Welcome! Ať se ti u nás líbí. Petr. Čau toustře. Čau máterka, ne? Ty vole, swipe card do prkyný ohrady. Adminu. Terka dělá velmi dobrý promo na streamy, to důležitý je hodit fotku. A lišácky se usmát. Říkal jsem, že bych to mohl začít dělat taky. Ale to nejde. Jde tam. Mě zabije. Já už mám všechny tásky. Je to ostatní. Chci někoho najít. Jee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 
ne, já jsem to nebyl. Jo, není tady sám. Ty krása. Já nevěřil Petrovi. Já jsem měla špatnou taktiku. Dobře jsem to nahrála, ale nedohrála. Já jsem se to snažila hodit na toho Petra, úplně zuby nechty, tyjo. Ne, ale... Jenomže jak já jsem pak dolejzala za lidma, tak jsem nemohla odejít. Já to ani neuměl vysvětlit jinak, já jsem fakt nikoho neviděl. To je to nejhorší. To nevím, dostal jsem Jivsaba, to jsem tam ani nebyl. To ústřety vole, to jsi tam musel bejt. Když se podívej, kdo tě odaroval, ne? Ty ho neznáš? Tak prostě random, jo. Ty na ní chodíš čumět, ty. HD1, to je jasný. O, jsem tam nevím, nevím, já jsem tam nebyl. To je dneska se mi docela vedá. Tak youtuber jde po streamerkách, jo. viděl bych to do 10. A čo potom? Jak jsem se tam? Čo potom? A postavíme se do kruhu. No, potom pravděpodobně to asi utnu. Kdy? Po 10. V 10. Cože? Už? Zítra brzo zostávám. Haha, já mám volno, budem hrát mafiu, haha. Počkej, ono na tebe dojde. Ta debilní karta, nemám jí rád.
A já už jsem viděl misi se Sárou. Mě tam jako furt, mě tam jako něco chybí, tyjo, nevím. Ale některé ty věci jsou jako fun. To je moje klidně justice. Ve storage. A ze storage šel Cityman. No počkej, já jsem byl s tebou celou dobu. Takže. Já jsem byl s Petrom, ten to podle mě nebyl. Párkrát jsem potkal Citymana, ale nebyl se mnou celou dobu. Já jsem myslel, že to bude Justice, teda v tom případě. Je to City. Když jde po mně hned. Podle mě to je Defikátor, protože... Proč? Mi přišel takhle divnej. Počkej, ty přišel divnej, když byl s tebou, ne? V jedný místnosti, tak tam jak čekal, úplně celou dobu tam jenom čekal. Ale vy jste byli jinde, vole. Přišla se nám. Kde? A potom... Kde? Potom to... Čekvel, teď když jsi byl těž se mnou, ne? Já? No. Jo, byl jsem s tebou, vy. No. Tak jsi viděl, že jsem tam robil test. No jasně, to víš. Ale že potom ještě jsem potřeboval jednou defikátora a ještě mi pro nás to dva. Že každou hru s někým chodím, vždycky chodím vo dvojici alebo v trojici. Tak teda jsem tiež chcel ísť zase, lebo viděl jsem, že ty si robil task a že si ho dokončil, tak jsem išiel s tebou, protože mi bylo jasné, že ty to nejsi. Kde si našel tu mrtvolu, prosím tě? Dole u toho odpaďkáče. Ne, tak to tam já jsem nebyl. Dole ani nebudu difikátor. No já jsem například zeleného nestretl, ani Cityho a ani Justice jsem neviděl celou. No já jsem byl s ním, a iba teba jsem jediného viděl. Já jsem byl s ním a on říkal, že jsem to byl já, no. Jako, podle mě tady buď Justice alebo Cityman, protože Justice to reportoval, vidí, že ahoj, hned začal hovorit na Cityho, ale zase jak je to pravda, tak je to Cityman, takže podle mě to je jeden z nich. Jako jediný jdeš z toho směru, tak asi si to ty ne. Si to asi všimne, že jo? No mě právě překvapilo, že jsi mě nahlásil, i když jsem dělal... No je to Justice. Jaký je kód? Už žádný. Tohle je taková předposlední hra, no možná poslední. Takže... Užijte stream. Zaplaudovat. No, teď tady je prostě sabotáž. Defikátor! Je to defikátor! Co se za ní doleží? Takže to bylo být. Justice spadnul na zem, stříkala krev úplně všude. Byl to defikátor. Viděl jsem ho. Skočil do místnosti. Došel asi stál vedle něho. Je to had. Slyší mu to soší. Zavujdu jo. Počkej, jo tam volky. Vypoč ho do vesmíru, dítě, on nás tady všechny zabije. To bylo určitě on, to byl defikátor. To bylo určitě to bych chtěl. A už mi přišlo na začátku divnej. Ty, vadu, ale... Eče. Petře, dělaj! My jsme šli, Tři jsme šli, já jsem zašla do reaktoru, Dýfa za mnou a najednou buf, já nikde, nikdo našel Betel a tebe vůbec nenapadne, že jsem mrtvá, že mě možná zabil, protože jsme se oba odpojili. No jo, pravda. Dedukce, ty vado. No jo, je pravda, že ten defikátor tam normálně čekal, přišla, čekal. Já jsem tam přišel, přišel jsem tam a on na mě jsem vrhal.
A ty si tam přišla Sanál a už je to úplně, no, já tady něco dělám. Mně přišlo divný, že nedolejzal za City. Víš, protože oni furt chodí spolu, že jo, a teď dýfal někde úplně v tralala a City sám. No vlastně. To není vůbec divný. Pri tom hlasovaní, ja som si myslel, že ty si hlasoval za Cityho. Preto som za neho dal, pretože keby sme ho vyhodili, tak je jasné, tak by nám bolo jasné, že je to zelený. A šú začína. Fixing wiring, tak kde ho máme wiring? Tady, tak jdeme fixovat wiring. Ja půjdu, jakože tu fixovat wiring, ať mám prostě nějaký jako... nějaký tohleto. Jdu fixovat wiring. No. A tím si dáme sabotáž. A dáme si ji ve storage. What the fuck? What the fuck? Petr. Našel jsem Petra. Kde? No v té uličce, jak jsou ty vajry. Jak jsou co? Jak jsou ty vajry, jak se tam propojují ty, ta elektřina. Ten blesk. Vajry? Jako vpravo nebo vlevo? No jak počkej, vpravo nebo vlevo? No já nevím, kde to myslíš. Tady jsou vajry, všude jsou vajry. City. Ne, ta elektřina prostě, ta elektřina, ten elektrik. Elektřina, no, tak v elektřině jsem byla já, Difa, ty a Petr. No, posledního, a když jsem teď vylez? Posledního, koho jsem viděla odbočit, byl Justice. Já jsem nikoho neviděl. Já jsem šel doleva. Takže Justice. Benzínem. Můžeme Justice, protože to zní dobře. Mám meteority. Já jsem šel s benzínem. Ty jsi šel s benzínem? Já mám sken. Pol s benzínem? Ne, nepolil. A ve storage, ale byly takže... zavřený dveře, když jsem tam chtěl jít. No, takže já jsem šel rovnou vlevo. Já už jsem měl už předtím naplněný. Já tak jsem viděla Justice odbočovat benzínu. Protože docházel do té elektriky jako poslední. A já mám sken, takže se můžu klidně oskenovat. Dobře. Dám tě oskenovat. Já mám na to častice podezření. Tak, co máme za další task? Zase elektrika? Lower engine. Dáme lower engine. Půjdeme tak, ať máme nějaký ty, dáme si lower engine. Já bych potřeboval... Sakra, kafetérie, co se děje, něco se děje v kafetérii, co se stalo? Moly, tady s vámi já se bojím. Já potřeboval, aby se z nich někdo odpojil. Odpoj se, super. Mě by zajímalo, jestli zadají mrzkou oba dva. Ve storage. Já si myslím, že to je City. Já si tiež myslím, že to je City, protože jsem hovoril na začátku, že pojdeme oskenovat Sanel. Před chvílí jsem uviděl se Sanel v Electrical. Já jsem na chvilku odběhl Sanel a nejenom často si reportu mrtvou Sanel. Já jsem běžel doleva. Ne, já jsem běžel doleva.
A hlavne na začiatku sa hovorilo, že ideme oskenovať Sanel a City to ešte tiež hovoril a ostal tam a nešiel tam s nami oskenovať. No to, že som nešiel iskenovať, bolo, pretože som na to zapomnel a šiel som delať ten vle motor vlevo. Áno, to si nemohol zabudnúť za 20 sekúnd, si to ty. Ne, nejsem to. Ja som zahnul doleva. To doprava. Ja sa zdržím hlasování. Ještě to prdele. Jseš takovej parchant. Já jsem věděla, že to je volušen z té elektriky, tak jsem běžela k čudlíku a on mě stihl, ty vado. Spíš já to taky věděl, nebo ne? Chci si to ověřit tím, že jsem odběhl, jestli tě schválně zabije. Ty mi jako, to mi jako vysvětli, vole, proč jsi šel hned po mně. To nedává smysl. Nedá, absolutně. Ty jsi to zapomněl, když jsi to sám řekl. No jo, ale dítě, já jsem, ne, fakt se teď jako upřímně říkám, že jsem tam nešel jenom proto, protože jsem nešel. Všichni kromě tebe tam šli, ty jsi byl úplně nikde. Ano, já jsem šel, no protože jsem šel dělat jakože ty vajery. Protože... Jo, jenom že ten taskbar se nepohl, ani když jsem to Betty dvakrát udělal. No, takže běžet k čudlíku bylo docela chytrý, ale nebylo chytrý se odbojovat. No, protože si mě stihl, to má takovej range, to je hrozný.